koláč s ořechy a tvarohem. Na těsto budeme potřebovat 25 deka hladké mouky, 15 deka másla, 1 žloutek, 3 lžíce mléka, 5 deka moučkového cukru, půl balíčku kypřícího prášku do pečiva, 1 lžičku citronové kůry. Na ořechovou náplň 40 deka vlašských ořechů, moučkový cukr podle chuti, mléko podle potřeby, 1 lžíci rumu a 1 vejce. Na tvarohovou náplň 50 deka tučného tvarohu ve vaničce, 1 lžíci polohrubé mouky, 1 balíček vanilkového cukru, 1 vejce, moučkový cukr podle chuti. A na žmolenku 1 lžičku mleté skořice, 5 deka cukru krystal nebo krupice, 10 deka polohrubé mouky a dále máslo na vymazání plechu. Dneska upeču koláč a bude s ořechovou náplní a s tvarohovou náplní, takže tam budou dvě náplně. Na val vysypeme 25 deka hladké mouky. Jestliže používáte jenom třeba špaldovou, tak můžete klidně i špaldovou hladkou. K mouce přimícháme půl balíčku kypřícího prášku do pečiva. Přidáme 1 žloutek, 5 deka moučkového cukru, 3 mléka přilijeme, jenom tak 2-3 lžíce. Přidáme 15 deka změklého másla a vypracujeme těsto rukou. Můžete si to ještě trošku odsypat. A dobře propracované těsto dáme klidně tak na půl hodinky, na 3/4 do ledničky. Mezitím si připravíme právě ty náplně a ještě žmolenku. Na ořechovou náplň budeme potřebovat 40 deka vlašských ořechů. A ty nakrojíte nebo strouhejte, nevím, kdo jaký má přístroj na to. K ořechům přidám 1 vejce. Oj, ta krajta, bílek, teda vlastně z kořápka, to nechci. Přidám lžíci rumu. Moučkový cukr, ten tam dáte podle chuti, takže to zamícháte a uvidíte, jak se vám to bude zdát být sladké. A mléko tam taky přilijeme, aby nám vznikla směs, kterou budeme moct natřít na těsto. Ještě ochutnám a když tak přidám cukřík. No, trošičku. A dám si to stranou. Na tvarohovou náplň budeme potřebovat 2 tvarohy. Mám tučné ve vaničce. 0,5 kg. Půl kila váží dohromady. Přidáme 1 celé menší vejce, 1 balíček vanilkového cukru, mléko nebude potřeba tam přidávat, pokud použijete tučný tvaroh ve vaničce. A dám tam trošku moučkového cukru a zase ochutnáte a řeknete si, stačí nebo přidám. Tomu vajíčku ještě přidám 1 lžíci polohrubé mouky. Zase dobře promícháte, dokutíte, dáte stranou. Do mísy připravíme 5 deka másla, 5 deka cukru krystal nebo krupice, 10 deka polohrubé mouky, přihodíme k tomu lžičku skořice mleté a připravíme žmolenku rukou. Vždycky to zežmoulejte, až nám z toho vzniknou žmolky. Molenku dám taky stranou, plech vymažeme máslem a je to 25x30 cm. Troubu budeme předehřívat na 190 stupňů. Těsto vyválím do pekáčku, teda do toho plechu a budu ho vyvalovat na 3x. Bude dost slabé, tak abyste se nedivili, podsypejte si to. A kdyby náhodou jste nechali těsto delší dobu v lednici a bylo hodně tuhé, tak si ho před tím vyvalováním trochu propracujte, aby se nelámalo. Jinak se s ním pracuje dobře, měla jsem ho tam opravdu asi půl hodinky. Tak si tam mrsknu první část.
Ty okraje nezapomeňte trochu zvednout. Nemusíte to mít všechno jak podle pravítka, protože opravdu si to tam dopracujete takhle rukou. Prstičkama spojíte to. Stejně to nebude vidět, protože teď na to dáme ty náplně. Jako první rozprostřeme ořechovou náplň, postupně si to nadejte, ať se vám to hezky roztahuje do těch stran. A pokud ji uděláte dostatečně řídkou, ne úplně řídkou, tak by to neměl být problém roztahnout. Nahoru nalijeme tvarohovou náplň. Posypeme žmulenkou a šoupneme to do té předehřáté trouby. Já tu napřed peču na spodnějším roštu, aby se hezky opeklo ten spodek, a pak když tak to dám trošku výš. Ale myslím si, že každý tu troubu svoji zná, tak to zvládnete. 40 minut pečení a samozřejmě to necháme pořádně vychladnout. Koláč je první den křehonký a druhý den je krásně vláčný.